Takže čau vás lidi, já vás zdravím u mého dalšího videa a dneska je to opět survival, už třetí epizoda. Takže můj pozdrav, neboli moje hláška je, jako vždy na uvítanou vám vždycky řeknu Princess die, I wanna see you cry. Jo? Já vím, že je to divné. Tak my už jsme si to tady trošku rozšířili s Maxíkem. S Maxíkem tady. Ale bohužel tady už není. Nevím, kam se poděl. Mě slyšíte dobře. Takže já jsem si v dnešním díle chtěl udělat zahrádku. Jak chceme. Bych chtěl teda udělat zahrádku, takže jako první si... Tak já jsem chtěl vyrobit plot, jo. Takový fail. Takže vyrobíme si prostě tyčky, prostě hodně tyček, strašně moc. Strašně moc tyček, abyste měli na plot. Ježišmarja. No, 20 plotů nám snad stačí. Já jsem si nevyrobil kyblík. Raz, dva, tři. V příštím dílu bych sem udělal trošku jako nábytek. A teďkon provodu. Hele, celá je blízko. Rybníček. Si taky udělám asi bazén s Maxíkem. To jsem opravdu nechtěl. No, slyšíte Minecraft, myslím si to, že ho slyšíte, že to nejde prostě přeslechnout nikde. Ta hudba. Strašně ponižující hudba to je. Hele, co to je za dům? What the fuck? Head of the Ender. To si děláš prdel. The ráj. Oh my god. Tak tohle je strašně mazácký. Tak tohle si určitě vezmu. Ale já nechci zase, abyste jako mysleli, že nějak podvádím s tímhle, abyste si to nemysleli. Tak... Tak mi dovolíte si tohle vzít. Co byste dělali vy, kdybyste tohle najednou našli? Čau. Mý věci, ty vole. To mi mrdní přes hlavu. No, já jsem... Ne, to si jsem chtěl nechat. I to jídlo jsem si chtěl nechat. To železo jsem si chtěl vzít. Hoes mi pomoz. Já ti nerozumět, cigány. Kdybyste hledali nějaký server admina,
tak já bych se určitě jako dobrovolně obětoval. Já jsem na ty příkazy pluginy a tak hodně moc dobrý. Jakože ne, že se nevytahujou, jo. Jenom vám to říkám. Tady bylo někde to jezírko, hezký. Tady je. Cestu do pekelné propasti. Hej! Ty svině, a máš to. Počkej, jak něco udělám, hele. Rychle ti uteču. Minjoen. Lomeno reset Diablo Move. Který nikdo nemůže chodit. No, já si uklidil ten plot. Speed 1. Ale to je strašná buzerace tohle. Dobrý. Si to ohraničím příště a teď konci zatím uděláme tu zahrádku. A pak bych si sem přivedl nějaký jako koníky a tak. Bych měl na čem jezdit. Oh, bitch. Oh, gravel. Tak to je epické. To je vážně epic. Začíná večer a nikdy nejde spát. Jo, já jsem si vlastně chtěl udělat původně jako jezírko. Princess die, I wanna see you cry. Nekonečný zdroj. Ty vole. Tak to asi pro vodu půjdu hodněkrát. Jsem si stekon řekl. Jako první... Jako první jsem si chtěl vzít tohle, motiku. Zde je izba Max a Ninja. To určitě. Byli tady se mnou 2 kámoši. A teď je semínka. To bude trošku větší problém, no. Když je taková tma. Jídlo. Pardon, škytavku. Já tady konstatuji na chvilku. Takže já jsem zpět. Jo, jsem. Oh. Týdně, 100 tabletů týdně. Rozdáváme 100 tabletů týdně. Rozdáváme 100 tabletů týdně. Tak klikni sem a vyhraj úžasný tablet. Více na www.alza.cz. Užijte si písničku. DJ Witch.
2013, Sepa, Bitch, kapitán na černou korábe, kormidlo v ruke neraz mal na mále, diktier na lodi má jak na mentále, no pirát je tu a piče valia o chále a potkali stratili sa kumpále, zlato hrdlom rum stále, rum stále, čo zajebal byť, furt není v normále, chlapci sú mi rovno jak po hlave veslo, furt o tom istom, berem si žezlo, stratil som rešpekt, aby ťa jeblo, topíš sa v mori, som žalok si vezmou, chápadla všade jak krakatica, jeben tvoj rep, je to vracanica, sedlácka pičovina jak baranica, pán, ležíš jak jarabica. Som pirát, plavím sa klubom tmou, som pirát, dneska sa nejde domov, som pirát, nespočetne litrov, som pirát a zdravím všetkých pirátov. Všade berie trpka ťa pirát, na nohe kula ideš robiť na privát, pri nás si neškrtneš piča krivá, som chorý kokot, preto robím na kilá, životný štýl, ktorý není zdravý, chcem ísť do hrobu úplne zhumplovaný, viem, že nebudem starý, som vyrovnaný s tým, že zomrem mladý, bo som prijebaný, však piráti žijú skurvene rýchlo, ale to čo urobil som nezaniklo, lebo keď to vyšlo hneď všetko stichlo a cítil som pocit, jak necítil nikto, ľudia sú so mnou a ja som tu s nimi a taká žúrka, že mi tečú sliny a piráti fúčate ceckaté špiny a nepoznám nudu, lebo nemáme limit. Som pirát, plavím sa klubom tmou, som pirát, dneska sa nejde domov, som pirát, nespočetne litrov, som pirát a zdravím všetkých vyjebancov. Líbila se vám píseň? Jestli ano, tak dejte like. Pokud ne, měli jste jí hodně nahlas, napište mi to do komentářů, protože já nevím, jak jsem to slyšel, ale pak se na to podívám. To tady bude tak... Pardon, že píseň byla moc prostá, nepouštějte si to moc jako nahlas, jo? Aby to neslyšeli vaše rodiče. No, tak, já se podívám ještě, jak dlouho už natáčím. 12 minut, to nějak trošku utíká, ne? No, já si tady dám nějaký věci do čestky. Živené barnice. Mám... tak. Já nevím, co už mám dělat, jako v tom videu. To mělo být zatím o farmingu, ale moc to neroste. Takže já bych v příštím díle šel jako najít nějaký jeskyni, jako, jak budu se to jmenuje, jeskyni bych chtěl najít a tam, jestli by byla čestka, tak tam jsou vždycky ty melonový, melonový semínka. No tak ty bych chtěl. A nevím. Oni tady udělají dungeon na tomhle serveru. A já bych vám chtěl v příštím survivalu ukázat, že tam bude jako třeba, tam budete cestičkou, bude tam třeba truhlička, tam bude třeba Iron Sword, enchantly třeba na odhození, jo, například. A po cestě po vás budou zombíci a tak. Na konci budete mít 3 bose. První je Giant, druhý je Wither a třetí je Ender Dragon. Jestli je zabijete, dostanete 1 000 000 korun na tom serveru. A ještě když je zabijete, dostanete baráček novej, jako já, že bych dostal, plus další nové věci. Baráček by mi postavil sám majitel. Tyjo. To by bylo epické, protože kdybyste viděli, jak vypadá ten spawn, to byste se posrali. Pardon za vulgarismus. Dnešního dílu je to asi všechno a já chci, abyste mi dali buď like, nebo
odběr, ale nejvíc bych chtěl odběr. Za prvé odběr, protože já, jestli budu mít 5 odběratelů, jestli budu mít alespoň 100 odběratelů, dohodli jsme se s mým bratránkem, je slavný, jo, dávám nápovědu. Když to uhodnete, můžete se mnou natáčet a bydlet na tomhle serveru. Možná budete tu i admin, díky mně. Když uhádnete, kdo je můj bratranec, má 300 000 odběratelů, přes 300 000. Za 100 000 odběratelů dostal gold buton, to je jako zlatý tlačítko, a je hodně dost slavný. Víc bych vám neporadil, protože by ho to prokouklo hned. Tak to je zatím dnešního dílu všechno, já se s vámi teda loučím. Tak.